Guten Abend lidičky, zdravím vás, Physic 3, u dalšího epického videa z Battlefieldu Play for Free. A teď, když se takhle podíváte na toto nové titulní okno, uvidíte obrovskou novinku. Jedna obrovská novinka, nové oblečení. Hele, Betty, nazdar, co mi láš do postele? A pes mi kost v posteli. No to je jedno. Takže mám italské oblečení, které mi stálo 1000 Battlefundů na Forever. Samozřejmě já jsem první Battlefundák. Mám, používám opět zpátky M24, na které mám Ballistic Range Ace, což je level 6 ten. Ne, to je Ballistic Range Ace Scope. To není Range Ace, to je Range Ace nějaký. A pak má tady CQVC ammo, ale to jsem si nekoupil, to jsem si vylosoval na Forever. Damage plus 2. A tenhle ten, to je sniper vážně, teda to je fakt zaměřovač, bomba. A pak tady Mortar Strike. A hned vám řeknu, jak ho získat. Máte ho přesně tady, tenhle ten dalekohled. Malý epický dalekohled. Já dám reset training. A teď vám to ukážu. Tady dám si. První si musíte dát do všech těchto. Do všech kuliček. Úplně komplet vykuličkovat ho. Tak. Já chci dva granáty. Claymore. A ty chce taky dvě. No. Co je? You need spend two more trainings. Aha, no dobrý. Tak a teď dám do tanku. A sem. Tak a vidíte, musíte mít dané 4, tady motion sensor. A po celkem 2, 6, 8, 10 bodů rozdělených do těchto dvou. A pak je možno dávat si do R, do tohoto. Mortar Strike. Něco toto. No, něco prostě. Tak. Co to děláš? Co tady děláš? Co? No, já právě natáčím, teď neruš. No, dobře. Tak, tady máme černý baret, tyhle ty. Výpadní. Brýle a košili novou. Tak, teď si samozřejmě musím znova nasadit všecko. Tady target si dáme na sedmičku. Takže potřebujeme tohleto. Claymorka byla vždycky na šestce. Mortar Strike. Tady tohle. Si dáme když tak na osmičku. Víte co? Však... Ale ne. Ne, dobré, necháme to tak. Vidíte? Damage plus 2. Tady ohledně zbraně. Rage, Ballistic Rage. Prostě... Nevím, klidně bych mohl udělat tohle. Schválně já to zkusím. Nasadit si standardní toto. Standardní toto. Dan. A nasadit si to na M2. Tuto, no tuto prostě. Ne. Nejde. Ne, tady je jakýsi vulkán. Tady není range. Ale jo, je to dobrý. Tak a tady. CQVC, ámo. Tak, schválně dneska zkusíme s M95, ale jen zkusíme. Kam budem, na Karkant? A jo, třeba na Karkant. Ale vážně, já za ní hrát nebudu, já jsem to jen chtěl teďka zkusit. Jdeme na Karkant. Jinak budu hrát samozřejmě s mojí M24. Tak třeba sem, mě to už teďka jedno, já se odpojím za chvíli. A nasadím si M24, protože ta má velikou výhodu, protože když střelíte s M25 do těla, nezabije ho to. A s tamtou taky ne. Do hlavy, když střelíte s každou sniperkou, stejně ho to zabije. Že tahle má větší damage, z height na very height, to mě vůbec nezajímá. Má míň nábojů, sice rychlejší kulky, ale úplně... Ale to je úplně jedno ty kulky, když si trošku víc zasadíte, tak stejně tam doletí.
Takže vyzkoušíme na naši epickou Karkand mapu. Ježíš Maria, to si děláte srandu, já si tu zbraň nenasadil, no super, vidíte moji inteligenci. To je epický velká inteligence, prostě úplně goten inteligence, prostě amen, chápete. Jsem úplně tak určitě dobrý. Vidíte, po mojí myš, vidíte? A teď tam vidíte tu. Tady. Než se to načte, vám můžu ukázat můj profil, vy vidíte jen kousek z tého. Vidíte rank 13, tady. Tady mám novou. Ne, hodnost mám furt stejnou, no to je jedno. Ne, to tam nechci dát, tak. Battlefield play for free. Právě jsem na něm závislej. To dělá dobře. Ale nechci rakotit nějak do mikrofonu. Ukáž. Dobrý. Nevypadá zle. Teď když to si můžete zvětšit zoom. Pomocí kolečka. O, dobrý. Není špatná, nie je. Tak vyzkoušíme. Prvním testem prošla. Rozkoušíme trošku víc, no, damage má větší mnohem. Co to? Zabít. Ano, a jsem level 13. A hned vám taky ukážu i... Asi nevíte, co jsem právě teď řekl, že? Ale já to dělám, když naprosto zapomenu, co chci říct. Ano, tady pětečku vám ukážu. Můj Mortar Strike. No, samozřejmě, že on se mi hned použil. Parchant. Nevím, jak to. A tomu Magorovi tam v tom. Dějte se, vidíte, tady jsou ty ukázané ty čárky metrů a kolečkem dopředu a dozadu je posouváte. To taky jsem totiž já nevěděl, a kdyby to někdo potřeboval vědět, tak. A ještě mi určitě okomentujte, jak se vám líbilo moje předešlé video, které bylo Battlefield Play for Free, bonusa 35 odběratelů. Podle mě to bylo úplně sexy, epic sexy. Koukejte. Víte, prostě na mě nemá. No pojďte, prostě. Víte, na ranged kill 153. To je úplně slepik. Dá se to zase samozřejmě oddálit. To by bylo divný, kdyby to nešlo. Oh. Tomu kně nejde nic vidět, leda tak hovno. Headshot! Do 21, ranged kill? Headshot? No, no ty vole, ty si moc nevyskakuj, vole. No já nechci být jak... Ten týpek, co si říká nejfake, ale chci být pizik psí. Au. Frajere, ty odkama střílíš. No jo, až odtama. Na mě moc nemáš. Wow, já ho minul. Tady dáme Claymore. A vyčkáme, co to urobí za kravinu. Ale já si chci dát přesně tenhle ten epický Mortar Strike. A ten se dělá tak, že musíte mířit na místo, kam chcete ho použít. Víte, už to zatutalo. Tak, a teď tam udělá
Raketka, puf, puf, pufiky, puf. A do nohy. No, teď ne. Do nohy. No. Ty nejsi jak Achilles, co? Frajere. Do patičky, nebolí? No a to mě přesně sere na té pošrané tamté. M95. To je na hovno. Hned jí dodou náboje. I need ammo! No počkej, to se dělá tady. I no ammo! I wish it was no ammo! I am jebat ammo! I am jebat ammo! No, hodil jsem vaše granát, jsem dobrý. Bum, vybuchni. Ah, tak nic. Pizzy je nejlepší, Pizzy je borec, Pizzy je max, Pizzy je všecko. Taký mix hlášek, to jste ještě neslyšeli. Ohoho! Sejmi mě! Na to nemáš, kámo. Tady ti dám Claymore, aby si znetišil tak o samotě. Co? No jo, frajer. No jasně, no pojď, no pojď, no pojď. Cože, co se děje, nechápu vůbec. Hej vole, tady jsem za tebou. Tady jsem, ujá! Mučača. Tady máte. Ukaž, jak ti chutná olovo. Dobrý den. Můžu se přidat? Har, diško, diško. Vy zohani. No. Víte? Nevíte, jak se používá nůž, tak já to mám na trojce. Vy to můžete mít klidně na 4, 8 nebo 20, jako tam je úplně jedno. Ale tohle bylo Ultimate Killing of Knife. Vůbec nevím, co jsem právě řekl, ale líbilo se mi to. Cornwell 123, a nebo je to Cornwell 23. Já tě mám za lamu, protože máš málo bodů. Wow, basra, no fuj. No fuj fuj, takže pokračujeme s M95. Protože se nám s tím dařilo. Ukaž na kamaráda Pichuču, se už připojit nemůžem. To je jeden frajer, se kterým chodím do třídy, který Battlefielda ovládá první třídou. Hned vám ukážu jeho extrém postavičku. Pichuču, dívajte se, prostě 30, jo, jo, tady vidíte tu nulu neviditelnou za tou trojkou, no. Tady mu chybí dvě nuly za kilama, 2800, jo, prostě úplně ultimate. Když je přihlášen, tady tohle je úplně super zbraň, prostě, jo. Maximálně vylepšené, tady prostě vidíte to, tady odstřelovač prostě, no, zaměřovač, jo, raketomet prostě na žádné lamské RPG, jo. To je ten Javelin určitě, samozřejmě. Takže vrhneme se na to. Ne, to ne. Living Battle, to je zase nějaká blbá mapa. Naše, ale vylepšená M95. Ultimate Super Bomba. Tady gadget prostě, jo, prostě něco úžasného. No, tak bude muset kamarádi vypnout Battlefielda. Vidíte internet, jo, ty jste viděli plochu. Ty víte internet. Tak já vám klidně ukážu moju plochu. Vidíte, to je epická moje plocha. Demon Tools Light. Tady prostě, dívejte, tady má sfbota, které už nepoužívám teda. Protože do se mě vymstil Parchant jeden. Moment, teď vidíte jenom kousek Battlefielda. Blbého. Není blbej, seš můj miláček. Miluj tě, určitě. Tak, doufám, že už to vidíte docela přesně. Ale prostě tady ta fotečka, to jsem samozřejmě
jsem samozřejmě, tady diamant a tady vpravo vy to nevidíte, ale vidíte kus ruky, tady tohleto, to je moje ruka a tady tohleto je Steveova ruka. Takže doufám, že se vám líbí naše hnáty. Naše paže, naše paže. Naše paže, ustřelím vám naše paže. No to zní docela hustě. Tak teď zkusíme jít na maštůr. Trošku jim tam prodrtíme. Provětráme košilky. Tady, maštůr. Jedna ze... Wow. Tak a plocha. Ne, ne, ne. Teď vidíte plochu. Teď vidíte battlefieldla. Teď vidíte plochu. Teď vidíte battlefieldla. Asi si vypl Skype, aby se nám to tolik nelagovalo. Protože... Občas to hord přeskokne. A nemám s kým, nejsem s nikým domluvený, s kým bych si zavolal. Či doufám, že tohle bude ultimátní díl, protože ten můj ranged kill přes 120, to bylo prostě úplně super bomba. Doufám, že se vám to líbilo, jako, nebo ten knife kills prostě. Peboží. A teď vám poradím jednu určitě hustou věc, prostě pro, která... Chcete znát moje tajemství, jak jsem tak dobrý v Battlefieldu? Chcete ho znát? Já vám ho řeknu. Každý ráno a večer si čistěte zuby. Určitě, to strašně pomáhá. Ústní hygiena prostě... Plná ústní hygiena, to je základ ostřelování. Jestli máte plombu, tak jděte do prdele. Ne, samozřejmě plombu mám jednu a já. Neznám moc lidí, kteří plombu nemají, ale... Ale já mám jenom jednu, bacha. Bacha jenom jednu, jak často si prostě čistím zuby, to je... Strašně důležitá věc, hej. Já vidím tvoju hlavičku. Jo, je to jeho hlava. Vá, wow, to je bůh. Uhní cedulo. Krucina, já ho prostě nesejmu. Debilní jedna. Snajperka. Nesnáším ji úplně moc. Ty vole, ty vole, ty vole. Jsem úplně prostě vynervovaný, prostě totálně, já úplně nervím. Já jim tam pošlu ten. Mortar Strike, a bude se poserou prostě. Bez toho jich balkónku. Vy jsou úplně v prdeli. Já vám ukážu, kdo je tady šéf. Tak tohle seru teda. Ale ne, zkusíme to samozřejmě. Jenže oni si nás tak trochu dávají. Jenom trochu jako. Měřeně. Kabej, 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 kabej. Ukáž, kde jste? Abych do vás mohl dát. Vol, vůl, vůl, úplně totální kretén. Teď se chytám za sluchátka. Teď si hladím své heboučké vlasy. Kdyby vás to zajímalo. Nejsem mega krátko vlastní. Jak váš idol, pan Icon.cz. Tak dobře, tak tam nikdo není, fajn. Já tam chci dát Mortar Strike. Tut, tut, tut. A koukejte, koukejte, teď to dopadne. Teď to přijde. Přejel jsi to. Takhle se to dělá. Smrdí to. Ne, pardon. Lepší. Moje hodnost je nevyčíslitelná. Takže... Opakuji, ústní hygiena je důležitá, prostě na níž nemusíte myslet. Ten majster díl úplně. Jak si to kálil s tím odstřelovačem, potom jak jsem si to kálil trošku s tím.
prosím. Já. No já tě moc daleko nedovezu, frajere. Tak nic. Opička se mi zdála taková dobrá pro uvolnění atmosféry, víte? No tak nic. Ups. Jediné odsedy ty. OMG. Já zabil týpka jménem OMG. Pokud se OMG díváš na toto video, tak si polub, frajere. Uhní, vole. No, teď musím přivát znova kvůli tobě. Takej idiot. Tak, tady máme Claymore. Tady hodíme tuhleto, Motion, blbost. Takže... Až někdo umře, přesně takhle, dostanu za to body já. Zabít medika. Oho! Dragon Flash není zase takovej expert, co? Aha! Takže on si myslí jako, že když si vyleze na střížku, že bude prostě Max Flyer, a když si koupí L96A1, tak jako bude úplně machr nad všechny machry. Ale to se mýlí, chlapeček. Protože já mám M95, hošánku. Já mám M95, víš, co to je? Víš ty vůbec ponětí, s kým máš tu čest, kamaráde? Nevíš co? A měl bys si to zjistit, jo? Že příště se budu takové slitování mět nebudu. To je ale parchant. No počkej, autíčko ti taky nevydrží věčnost. Kruci, to byl zas kdo. Wow. Hej, dobře. Tohle se mi ještě nikdy nestalo, že bych dal přesně 100 jako. To je vůl. Pizik 3 přece je nepřekonatelný. To nevíte? Tady 6. Nic jsem tam nedal, to se tam dalo samo. Skřítek nákupníček to tam posadil. Nevím, proč jsem si na to teďka vzpomněl. Hele, frajere. To není slušný zabíjet lidi. Víš, že to je protizákonný? No, nečum tak. Stejně se zabásnou. Narkotik jeden. Ne, tak Nikotrix, tak to je jedno. To je jedno. Ne, jméno máš stejné úplně prostě. Hele, máme Mortar Strike. To musíme patřičně využít. Koukej, frajere. Teď tě zabijou raketky. Tak tě zabiju já. Baf. Co si se lek a špat. Smrad. Nemohl stát jenom 5 minut na jednom místě. Zase. To je vůl. Americká letová linie mě zabila. To se mně ještě nestalo, aby mě zabilo letadlo.
No vlastně stalo. Takového frajera, jako jsem já, nepotkáte nikde na ulici. Ho potkáte pod ulicí, to si zapamatujte. Hej, Ozzy, ne, Ozo. Wow, schytal ty! Selek, to bylo horší, tyjo, než nějaký duch. Vlastně mě zabil jeden velký duch. Hesně tak na něj. Já jsem teďka s váma, vy parchanti. Já nechci být s váma. Já vás chci zabít. Jste lami. Nahoře nikdo není. Vyberně Ozíka už mám. Ty vole, tenhle, ten byl můj! Neuvěřitelné, neuvěřitelné. Jací svině tady kradou. Tak. Se to dělá. Odejděte do jiného týmu. Nebo já ať odejdu. Já nechci být tady s těma parchantama. Americkou linií a podobnýma volama. Já chci být proti linii. Já nejsem za linii, to si pamatujte, ani za unii. Jsem teď porušil autorská práva unie, tak ať si polubíriť. Osamělý raketomet. No tak, kamarádi. Máme se rádi, ne? Kam čumíme? Co? Měli bychom trošku čumět i za sebe, ne? Ne, třeba před sebe, jako jestli nás náhodou někdo nepřijíždí. Americká linie is dead. O, tak to je smola. Pichuču. To je. To je název, co pro teplouši. Bužmástr. No. No, co děláš teď? Kruciál! To si dělá ze mě prdel! Co uděláš teď a on odjede? Čau vole, utíkám. Tak ne. Takový frajer, já tady ztrácím čas nějakým debilem v Bushmasteru. Fluve, ahoj. Zdraví tě, Vizik 3. Budeš slavnej. Tak ne, no. Ne, jenom, že jsem prvotřídní let player, samozřejmě, že? Považte mi ho zabit. Ty seš takový parchant. Tenhle ten byl můj.
Mířím moc vysoko. Nebo moc nízko. Jo. Neruš, já natáčím. Co, frajeři, tohle jste nečekali, co? Pizika 3, to jste nečekali, že přijde Pizzy a rozdrtí vám bludiště. Ano. A ticho. Nerozuměl z česky? Protože točím, vole, tě nenapadlo, co? Jakož někde gripe, nebo co? Něco na ten způsob. Nužná pomáš, jest, jest! Medic, pomagíte! Medic, holagéťa! Medic, holagéťa! Mám holu gadžu! Neslyšíte? No tak, medic, holagéťa! To si děláš srandu, že se mi to použilo, ten Mortal Strike. Co to je za bugy toto? Nějaké giga gry pět pěsí, nebo co si takové. Pepri pasiv. To je vůl. Asi blbě sedím. Tak nezapomeňte, ústní hygienu lidi. Velmi důležitá věc při dospívání. Amerikan. Amerikáno. Jsi vůl, víš to? Nesnáším tě, aby bylo jasno. Shit. Nege gripe pipravky, nebo co takové. Šedesát dva. Kamaráde, měl by zajít do chrámu neřesti, tam by ti pomohlo. Tam to je na rozmnožování lidu, jestli to nevíš. Oha, is it true? No, is it false? No jo, myslel si o sobě, že jsi frajer, já tě stejně dostanu. Já tě dostanu! Muhehehe. Tak ne. Dneska dnesí díl bude trošku delší. Zajde si ještě na šárky. Aby to nebylo tak suché, tak si zajdem na Asaluta. Šárky Asalut. No jí tam ještě granát. Ještě druhý granát. Fuh, ty vole, zrovna pode mnou. No dobrý. Tak aby to nebylo suché, tak jsem dostal takový nápad, že nepůjdeme se snajperkou. Ano, ano. Začíná vám to myslet? Začíná. No tak, nechte se překvapit. Pokud to nevíte, tak se to za chvíli dozvíte. Nepůjdeme se snajperou. S čím asi chce jiným jít ten vůl jenom s pistolkou? Ne. Přesně tak. S tímhle. Nebo s tímhle. Šup. Shotgun. Taková věcička, kterou si můžete pořídit u nás za... Tyjo, ani nevím za kolik. Prostě jsem mu koupil za pár tisíc battlefundů. Tak třeba tady. A prostě střílí. Dobře. Na blízku zabijete na ránu, skoro vždycky.
ale na dálku sejmete, ale není to zas tak kvalitní. Range kill se vám s tímhle bohužel nikdy nepovede. Teda někdy ano, ale málo kdy. Hodně štěstí. Normálně víte, kolik je můj maximální range kill? Dívejte se, hned vám to ukážu. Vidíte? Ano, tady profile. Profile. Tady, revenge kill. 264. Jo, vidíte? Vidíte? To je frajerství, co? No, a můj mortar strike na hovno. Ale jo? Ne, na hovno. Hele, kamaráde. Myslíš, že nás překvapí, když půjdeš ze zadu? Mě zatím překvapil, ale... Tak, dobijeme. A pokračujeme... v neslušném... chování. Což myslím tím samozřejmě střílení, že jo. Všichni do chrámu neřestí, bude oslava. Takže. Tak poslední naše hra. A jdeme na to. Sprinty. Musíme si dát pistolku, aby jsme byli rychlejší, jo, a už jsem to zjistil. Možná je to tak, ale já si to myslím, že když máte velkou zbraň, jste pomalejší, a když máte malou pistoličku, tak jste rychlejší. Boom. Boom, vole. Boom. Boom. Boom znamená, když někdo střílí, ty negramotný inteligenče. Máme vlastně víc nábojů, co? Tak, ale tohle bylo sprostý. Ze zadu se lidi nenapadávají. Mám co říkat, co? Rokovnice vůbec není špatná zbraň, ale hodila by se rozhodně víc i se sniperkou dohromady. Jedna taková existuje, ale bohužel není na můj věk. Budu muset ještě trošku vyspět. No, hodíme to tam na sebe. Kruci. Ale jo, jde nám to. Koukejte, koukejte. Jsme lepší než Bruce Willis. Ne, Bruce Willis fan. Jo, je to Bruce Willis. Ale nějaký fan ještě navíc. Já chci Willise, ne Bruce Willise fana. Nějakého Stefana Willise. Já tady má prostě projdu. On je na střeši, že jo? Není. Někde jinde. Cože tady? Co tady dělá? Ty neumíš uhnout třeba? Bacha, zabije tě. To byl ninja style. Opa ninja style. Headshot. Smejt jeden. Diablo. Diablo, kde jsi? Sniper, no, ty máš moji zbraň. No jo jo. Frajer. Ale máš málo bodů, neumíš si zacházet, frajere. Chceš vidět právě zacházení s mistrovskou zbraní?
to jsem nevěděl, že? Utíkej! No, head strike, no to ti jak pomůže. Nebo mortar strike, to je úplně jedno. Lávre, zabijte ho. Počkat, ty jsi byl proti, ne? Mně. Ne, teď ty jsi byl proti mně. Lavze. Nevděčníku. Nabízím ti poklidnou smrt, ani si radši necháš zastřelit. Už mi to moc kecá, co? Měl bych se trošku uklidnit. To je on! Parchant. Oni nám obsadili už C-čku. Nemo! Nemocný Nemo. Měl by se léčit. Není žádná hra, si nás takhle podávají. No řekněte, vás to baví? No, nebaví. Určitě ne. Prosím, řekněte, že vás to nebaví. Já vám uteču. Ty jsi tam nahoře, tam jsem tě viděl. To si děláš, ne, to ne, to nemůže být pravda. Lékárnička, hážu pod sebe, jasně, to nám tak pomůže. Měju hoď, ne sobě. Frajer nahoře. Tak. No, vy už nás skoro máte. My si jen tak nedáme. Já dám. Mortar strike. Ne! Vůl. Tak nic, tak to s brokovnicí jsme si moc dobře neužili, co? Jej, já jsem se nakonec přidal na stranu vítězů! Wow! To je bod pro mě. Tak jo. That's a finish of dnešní natáčení. Poznali jste mě? Poznali jste, kdo to byl? No nic, to byl Karel Schwarzenberg, ale to je asi teďka jedno, že? Nemám jako nic proti extra němu, jo. Jenomže... Už jsem to skončil.
Jo, Zeman prezidentem! Ne, samozřejmě Zemana já taky nemám zrovna vládce, ale co už. Takhle. Defenzive kill. No super, fakt. Tak jo, to je všechno, doufám, že se vám líbilo. Tohle epicky dlouhé video a rozhodně okomentujte, olajkujte, vyzdílejte, teda jestli chcete. Taky nikdy nezdílím. A hlavně odbírejte, pokud teda chcete vidět další bonus. Jo, jo, hustý. Tak jo, těpero. No tak, se děje. Ukončit. Ukončit. Akorát si to budu muset fakt ručně, jo? No super. Bomba. Jsem nadržený z toho. Šmarja, to nefunguje. Dobré. Tak, zdar, teda tě péro.